Jo, čus! Jo, vítá, tady vás vítá Patrik Zločerný a dneska si dáme Creative z Fortniteu, druhý díl z Fortniteu a bude to nejenom Fortnite hraní, ale tenkrát si vyzkoušíme zábavné mapy. Jo, dámy a pánové, takže my se budeme na TikTok se jdeme podívat, TikTok. A my tady máme různé fun mapy, zábavné mapy, takže nevím, kolik jich dáme. Nějaké tady zkusíme, ukáž, takže. Jo. Tak jo, máme první mapu. Takže jdem na to play. Jdem great. Jo, takže už mám dvě vybrané mapy dokonce hned teď. Takže prvně si vybereme jednu mapu. Vši mám vybranou. Jup, jup. A mimochodem už mám nové přivítání. Jo, čus. Zdraví vás Patricio Černý. Takhle. OK, takže jdem na to. Baby. OK, nové lobíčko tady. Pardon, dámy a pánové. Takže je to 2, 1, 0, 0, 4, 8, 5, 3, 7, 2, 5, 1. Jo. Jo, vyšel nový dance, pokud teda máte Fortnite, a vyšel taký den dance zadarmo. Mohli jste ho získat buď včera nebo dneska. A zítra už to nepůjde. Počkej, je to tady tenhle. Jo, už to tady máme. Dámy a pánové, pokud se chcete uložit ten kód, tak je to 2, 1, 0, 0, 4, 8, 5, 3, 7, 2, 5, 1, jo? Já vám ještě do popisku stejně dám ty mapy, takže jdu na to, počkejte, pánové, dámy a pánové, jdem dovnitř! Sorry, že vycházeli moc videa, já jsem to moc nestíhal, protože jsem před včerejškem dojel z mapy, nevím, z mapy, z chaty. Takže jdem na level 1. O, musíme pro nějak to uzdí. Popelnice! Nebo tohle, co to je? Jo! Jdem dál, jdem dál. Hej, kam? Židlička, jo! Je. O, můj bože! Jak to? Božínku, počkej, jsem si pořádně rozhlednout, co tam můžu najít. Takže jdem na to, jdem dovnitř. Ne, to jsem dal špatně, já už vím co. Já už možná vím. Ty balónky. Jo, možná? Baby! Když jsem to hrál předtím, tak jsem to nedokázal. Jo, baby! Oh my god. Oh. Sakra. Neprojel bych to tam, bože! Pokud už čekáte třeba na další díl z wrestlingu, nebojte, vyjde další, už to mám někdy v plánu. Nevím kdy, ale... Prosím, někdy to natočím, jo? Mám to někdy v plánu.
nevím kdy, ale už to mám plán, že někde natočím. Takže jdem dál. Bože! To jak mám dát? Ještě dva pokusy a jdem na další mapu. Ať máme rychle schopný. No, já na to kašlu, radši se sorry lidi, ale já bych to nedal. Takže poslední mapu si dáme a to je, že nám to řekne barvu, na jakou musíme jít a musíme tam jít, takže. 8, 2, 5, 5, myslím, že 8, 2, 5, 5, jo, 8, 8, 7, 9, 3, 0, 5, 5, 3, 0, 5, 5, yes. A na chatě bylo super, bylo to super tam na té chatě, užil jsem si tam toho hodně. Mám i Messiho dres, dal jsem to na Instagram, samozřejmě. Jo, takže super úplně. A ty videa, já to hledám na TikToku, ty nějaké videa a další díle, možná uděláme další. Asi mám v plánu, že udělám i další díl z tohohle, budu to hledat, mát nějaké zábavné mapy. Ok, takže počkejte, máme start, já chci začít už. Musím počkat ještě 80 sekund. Boom! Yeah! Pojď na tu střechu. Jo! A sakra, ne, ani tam. Bam! Ježiš, tak rychle už začni! No, dobrý. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bum. Konečně, takže jdem na to! Jo, ale bohužel budeme takhle klouzat a na se nám to. Tady se nám to objeví nějaká barva a musíme se na tu barvu stoupnout. White. Tady je white. Jáp. Green. Zelená. Purple. Ne! Bože můj! Dáme poslední kolo. Jsme v nějakém lávovém tady. Poslední kolo a dám a budeme to ukončíme. Red. Můj bože, tam bych nechtěl spadnout. Green. Purple. White.
Black, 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 black. Oh, baby. Woo-ha! Orange, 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 orange. Ty bude to tohle. Ne. Tam jsem to nikdy neviděl zádou. Nevadí. Takže dámy a pánové, myslím, že bychom se toho mohli teď rozloučit už, takže to prostě takhle ukončíme, jo. Někdy natočím další video, takže se nebojte, jo lidi. Já se s vámi loučím a dalším videu, čus!